zavedu vás do časů dávno minulých, aby vyprávěli příběh města Tišnova. Květnice hora, Besének voda, dražší než celá Morava. Psal se rok 1233, když se jméno Tusnovic poprvé objevilo na pergamenu královny Konstancie. My, Konstancie, z boží milosti královna česká, kdysi manželka krále Otakara blahé paměti, zřídili jsme, aby mohli pany řádu cisterciáckého pohodlně bydleti. Na Moravě v místě řečeném Tusnovic náležité bydliště. A jak bylo psáno, byl vystavěn klášter Porta Coeli. Do vínku mu byla dána králem Václavem i přilehlá půda. A tak vzniklo na dlouhá staletí pevné spojení mezi Tišnovem a klášterem. Místní nebyli jen zkušenými sedláky, ale mistrně ovládali řemesla i obchod. Vynikali především ve vaření piva a vinopalnictví. Ne nadarmo se proto roku 1253. velmi hněvají končelé brněnští na své právovárečníky, proč nevaří tak dobré pivo jako v Tišnově. Tišnov pod správou kláštera vzkvétal, povýšil na město a roku 1416. mu bylo králem Václavem IV. Uděleno právo konat výroční trh. Hrdě se ke svému městu hlásil i mistr Šimon z Tišnova, uznávaný teolog a husita, rektor Univerzity Karlovy a jeden z šiřitelů husitství po střední Moravě. I přesto, že se městu dařilo, lid stále svírala povinnost roboty ke klášteru. Toto břímě z lidu zdejšího sněla a četných svobod a výsad dopřála, až roku 1554. abatyše Barbora Konická ze Švábenic. Tišnov se těšil rozmachu a lidé tu byli dobří. Přesto ani oni nebyli uchráněni drancování a plenění za 30leté války. Za nabízenou pohostinnost procházejícím polským žoldnéřům dostalo se tehdejšímu primátorovi Jiřímu Mydlářovi na Štědrý den kruté odpovědi. Meč žoldnéře rozťal mu hlavu vejků jakoby Bůh na Tišnovské zanevře. Už tak válkou zbídačené město zachvátil požár, jehož plameny nemilosrdně ničily vše, co jim stálo v cestě. Na 70 domů lehlo popel. Nebyl ušetřen ani kostel, fara, škola, radnice, panský dům, jakožto i dvůr Humpolka. Jako bájný Fénix i město Tišnov opět povstalo z popela a léta páně 1771. se zdejší lid těšil z nové kamenné radnice, jež sloužila až do roku 1905., kdy byla vystavěna radnice ještě honosnější. Reformy císaře Josefa II. Dorazily i na půdu tohoto moravského města. Klášter byl zrušen a prodán baronu Mundimu. Tišnov byl následně povýšen na město statutární. Nově vystavěné železniční tratě do Brna a Žďáru nad Sázavou otevřely město Tišnov světu a jeho úspěchy byly hrdě prezentovány na národopisné výstavě. Ocenění se dostalo i místní krajině. Její čarokrásná moc okouzlila i doktora Františka Kuthana, který zde vybudoval vodoléčebné sanatorium. Léčivé účinky přilákaly do města bohatou klientelu a tak se v Tišnově začaly budovat výstavní vily a v tento čas se dočkala městská radnice nové podoby. Tišnov byl opět na vrcholu svého rozkvětu.
Roku 19. zde napočítali na 3000 obyvatel a přes 300 domů. Rozkvět města pokračoval i v prvorepublikovém období, kdy na náměstí vyrostly nové budovy soudu, spořitelny a další. Do Tišnova zavítal i prezident Tomáš Garrigue Masaryk. Jedna válka stíhala další válku. V Evropě vřely prudké boje. Spojenci Němce nešetřili. Letecké nálety na německé továrny sílily a proto byla z Dolních Rakousk přestěhována letecká továrna do železničních tunelů u Tišnova, kde se pak vyráběly součástky pro stíhačky Messerschmitt. Ale ani Tišnov nebyl uchráněn. Při bombardování města letadly Rudé armády 25. dubna 1945 zahynulo 14 obyvatel a bylo zničeno nebo poškozeno bezmála 200 domů. Německá armáda mezitím zničila všechny mosty přes řeku Svratku. Dalších téměř 100 lidí bylo oběťmi nacistických zvěrstev nebo padlo v boji s okupanty. Vláda nad městem i okresem se dostala zpět do rukou tišnovských občanů 8. května 1945. Poetická jména Uranových dolů, Karel Havlíček, Borovský a Jasan přinesla do kraje novou práci. Stovky horníků, jež zanechali své stopy až do posud, se den co den spouštěli do hlubin země pro cenou rudu. Sametová revoluce v roce 1989 znamenala pro Tišnov vykročení do nové epochy. Společnost se stmelila, rozvinula se spolková činnost a dobrovolnictví, jež vyvrcholilo veřejnou sbírkou na obnovení tišnovské rozhledny. Na počátku tisíciletí byla realizována nová přístavba radnice, otevírající novou etapu investic a modernizace města. Stejně tak, jako se Tišnov rozvíjel v dobách minulých, zaznamenává svůj významný rozkvět i nadále. Tišňováci, můžete být hrdi na město, kde žijete. Bojujte za svůj domov a opatrujte jej. Tento dům ať potrvá až do konce světa. Tišňováci zůstanou po něm 4 léta.